přináší světlo tam, kde po dlouhé noci další ráno přijít nemusí. Pavla Metková pracuje jako sestra na dětském hemato-onkologickém oddělení v Olomoucké fakultní nemocnici. A právě tady jí před 19 lety napadlo založit tradici věncování. Je to vlastně akce, kdy 14 dnů před první adventní nedělí vyrábíme adventní věnce. Primárním cílem bylo a bude vydělat nějaké peníze, hlavně na pokrytí vánočních dárků pro děti, které se vlastně v daný rok léčily u nás na oddělení. Díky tomuto spojení dětí, rodičů, sester a přátel nemocnice se letos podařilo prodat na 500 věnců za 170 tisíc. Tento výtěžek udělá radost nejen o Vánocích. Oddělení z něj čerpá po celý rok, od proplácení jízdného rodičům po oslavy dětských narozenin. Narodila se akce, která je pro mě nepochopitelně nádherná a pro mě je nepochopitelné hlavně to, jak si získala široké okolí příznivců a pomocníků. Smysluplných kratochvílí vymýšlí Pavlínka pro děti více, například módní přehlídky, a to se zajištěním sponzorů, návrhářů, kadeřnic i vizážistů. To, že ty děti se tady dokážou smát, že je dokážem rozesmát, že s nimi dokážem blbnout, že dokážem pro ně vymýšlet, to je prostě paráda. Díky tomu se setkávají pacienti už dávno odléčení. Za ní chodí i lidi, kteří třeba i o to dítě už přišli. To přátelství mezi těmi lidmi je neskutečné. Spolu s celým týmem vytváří Pavlínka dětem světlo, které inspiruje široké okolí. Že toto oddělení dělá něco obzvláštního, si přitom vůbec nepřipouští. Přichází nová generace sester do nemocnic a mám takový pocit, že by bylo dobré, aby takovéto vzory, jak je ona, aby se přejímali zejména ta mladá generace. Je nejenom, že tu práci dělá s láskou a práce je její láska, ale všichni ty pacienti jsou jako její rodina. Když Pavlínka vejde do pokoje, tak víte, že tam prostě je a ona ho zaplní celý svojí krásou, svojí láskou. Najednou je tam prostě světlej. Ono to zní tak jako pohádkově, ale tak je. Pavla je ženská, je to matka, je to manželka, je to hospodyně a každá z nás ví, kolik času to všechno okolo zabere. Přesto dělá pro děti všechny tyto činnosti ve svém volném čase a nad rámec svých povinností. Pro tuto usměvavou a nebývale skromnou duši je to zkrátka normální. Tak by se asi měli všichni chovat, ne? A nebo jsem nějaký ufon?